Tyhle dveře nejsou žádný dveře. Můj obchod vůbec není žádný obchod. Moje žena není žádná žena. Můj život není žádný život. Ajej, já jsem efektivně mrtvej muž. Ještě scházelo tohle. Hej, ta muzika. Pojď sem, Evíku. Kdo máš? Dej mu šesťák. Ať přestane hrát, nechci ho slyšet svýma ušima. Ať jde hrát Dundrovi, ten je muzikálnější. Ale Richard... Co se chce ode mě? Uklidni se přece. Koukej i do kavárny. Jo, do kavárny půjdu. Teď v krizi půjdu jenom do kavárny. No to jakživ slyšel, že někdo chodí do kavárny. Nikam se nepůjde, doma se zůstane u ženy. Jo. Kdyby mě někdo hledal, tak jsem v kavárně.